Zdraví dám si Renáta, jsem se rozhodl, že budu natáčet kluci fotbal a se mnou to je Lukan 334 Dusáček. A se mnou to je Vojtinkrát, ahoj. A jdeme natáčet. A jsme se rozhodli, že budeme natáčet fotbal a budu hrát Vojtinkrát a Rám. A já. A to je první díl fanouška. Dělej, jak už to rychle napij, ne? Kým hraju? První díl fanouška, proti mně. Tak natáčet. Na nikdo nemá to. Já se dostanu. Fonda nemá tam střih. Jsem měla se strany. Mám. To byla Ronaldína. Bylo v kapse. V kapse. Neymar, Messi, Neymar nedává gol tady, Messi, Neymar, Messi, trošku to přiblížíme, to nejde přiblížit, krociš, fanouši, tebe to nejde přiblížit. Já vím, no nejde. My jsme taky zjistili. Jo. Ty jsi nekoukal na kluce rybaření? Tady nám se jedná co rybaření. A ty tam ještě nemáš ty daný videa, nebo máš? Já mám, dávno. A si dal vlastňáka. A Neymar je Lukan 364 v Brazílii a Messi je v Argentíně. Jako Ramos 11. Já to jednou říkám. Ale nezlobte se, já to nebudu komentovat, že vždycky na to se zapomenu. Zastav to, jo? Příště fanouši jako něco. Ale strkaj nám ty prsty, Marku. Já to nestrkám. Oni to ani nejsou vidět. Já vůbec nejsem vidět. Jí tam nedává prsty, co si děláte zase. Mě bojíte asi. Jak to vypadá? Nemám. Asi tam dá ten můj fotbal, jak Lukáš kopal ty penalty a já. Tak budeme hrát turnaj s fanoušem, že jo fanouši? Já tě zase porazím, jo? Jo, Luky! Hrajme turnaj. No, ale na mém kanále s fanoušem, ty mi něco. A na tvůj kanál taky ne. Gol kolik? 3? 4. 4-2. Se krk. Konečně natáčím poprvé na Rámusu 11 kanál. A jsme u Lukáše. Je to zatím 4-2. Až jde Lukáš nebo Rámus 3. Ne. Jde Lukáš 3 góly, tak to bude 5-4. A když dá Lukáš 1 gól, tak je to 5-2 na výměna stran. Na max 3 dislikey. On to nemá ještě střih. Jdeme natáčet, jak to dělal Lukáš. Ale to přelejzá, skočí Lukáš. Šup. Teprve natáčíme 4 minuty. A je. Pane, co se dělá, když by tam spadl tady takhle ten telefon? Jo. Co? Jo, to jsem mal, já jsem mal. A dobrý.
Kolik minut? Počkej, jo, 5, pořád. Ty jo. Trošku to fouká. A kdo si dá vlastně nějaká? Co to bylo? Já jsem asi vyzdála. Jak jsem dej? Vlastně jak si dal, Lukáš? Ne, už to 5. Už? No 4, 3. Jiná strana. Ono už bylo výměna stran. A ona nebude. Tak proč jsi říkal to? To je 5. Aha. Tady jen tak prospívuju. Už byl? Co? Nebyl. Aha. Já trošku jako blbnu, už začínáme. Takže fanoušek. To je zatím 4-2 nebo 4-3? 4-3. Jo, 4-3, jak si dal, Lukáš, vlastně ten vlastně. Tady Neymar. Co tady, oni tady padají. A je to výměna stran. OK, je to jedna stran. Co? Jsem se Nakop. Jo. To jsem se bouchnul. Ale ošetřovat. Taxík. Trošku vypadalo jako trapně. To trošku vypadalo trapně. A se dosednout, jipí. Třeba bolí penále. Round 17. Jsi naštvaný nebo smutný? Faul. O, míč. Aha. Rexík. No já to víš, jo. A už se daju. Jsem mě něco... 8. Tak to asi bude po dílech. Nebude. 7. 7-5. Jo. No jo. Tak Fran, to tady konečně na nějaký gol nebo luky. Fran, ty tam ležíš? Jak jsi tam padl? Ty jsi do mě začal, tak co? Ty vole Marku! Jo. Ty vole Marku, no! Nezdem se tu, vole! Já jsem chtěl, co se stalo fanoušům, se kouknout. Ježiš, tak nebuďte rovnou naštvaný jako... No ty vole, si tady furt koutá, jo. Ať takhle co naštvaný. Nechápu. Co se dělá? Kouknout. 8. Ale je 32. Fanoš je naštvaný tady, no. Rozrušený není. No, jsou teprve 9. Co děláš už je? To jde. Hej! 9! 5! Tady to nebudu.
Ukaž jo, 105. Ale je to 9. Jo. Tak co říká Lukáš? 10 minut a 10. Akorát. Jo, a už je 10 minut a teďka 10 gol. Takže se... ráno se s vámi bude asi loučit, já taky. Džusáček! Ahoj! Video like, když chcete vidět od dalších videí, dejte odběr, já se s váma loučím, tě Féro. Teď jdeme natáčet další na Pandovo. No další. To nejde stopnout. To nejde stopnout. Jde stopnout. Já na to mačkám. Jde stopnout. Pardon. To nejde stopnout. To nejde stopnout. Z toho vyjet. Tak jo. To taky nejde. Ukáž, to by se lagnul telefon. Pardon. Pardon. Jako proč jako lagnu fanoši.